Je to diametru 15. Napřímo. Prosím tě, když jsme chtěli odjíždět z Vysočanské na kontrolu, tak jsme podle zvuku zjistili, že dole v kolejišti se nachází nějaká osoba mužského pohlaví, takže jsme ho vytáhli z kolejiště, ovšem vůbec nereaguje, takže jsme mu volali záchranku. Jo, rozumím. Takže pána si převzala RZ číslo 203 a vezou ho na Áru Vinohrady. Zně, on byl zraněný v opilej, nebo co mu bylo? Prosím tě, my jsme ho našli dole vlastně už přímo v kolejišti, opilej nebyl, skolaboval, vůbec nereagoval. Jo, tak rozumím. 15, konec.